vás u další Emotion Parkour Show. Tentokrát jsme zavítali až do Maroka. Jako vždy jsme pro vás měli připravenou velkou nálož parkouru, ale jak vidíte, není tu kde moc skákat. Ale i tak jsme toho zažili spoustu, tak sledujte, co se stalo. Přiběhne týpek, hodí vám na hlavu hada, vyfotí se s váma, řekne, jak vám přeje hodně štěstí do života, ale že chce po vás nějaký papírový peníze. Vždycky tvrdím, že parkour se dá dělat úplně všude, i na poušti, a jdu zkusit, jestli je to pravda. No vidíte, v pohodě. První příležitost na opravdu pořádný skákání se naskytla až v Paradise Valley. Kde jsme toho naskákali naopak moc na to, aby se to vešlo do téhle epizody. Takže sledujte určitě i příští týden InMotion Parkour Show na Primaku a držte nám palce, aby jsme tohle přežili.